Radostnou zprávu oznámila s příchodem nového roku otrokovická radnice, respektive městská společnost Tehos. V letošním roce totiž dojde ke snížení ceny tepla pro domácnosti v Otrokovicích. Tehos tak reaguje nejen na vývoj cen na trhu, ale i na další faktory ovlivňující konečnou cenu tepelné energie. Určitě dobrá zpráva, tak jako každý rok, tak i v letošním roce ke konci roku Rada města působnosti jednoho společníka se zabývala cenou tepla na rok následující, takže v letošním roce dochází ke snížení o 5,55 halířů za gigajoule, včetně DPH, takže v letošním roce 5600 domácností otrokovických bude mít cenu 566,82 halíře z DPH. I ve srovnání s okolními městy, jako je například Zlín, Hradiště či Vsetín, je tato cena nižší v porovnání s těmito městy. Já bych ještě v této souvislosti možná připomněl, že otrokovické domácnosti mají již několik let možnost i nahlížení na parametry jednotlivých předávacích stanic, které jsou v jejich domech umístěny. De facto stačí, když si většinou předseda SVJčka požádá, no řada z nich již ty hesla má, na přístupové heslo, pak je možné sledovat tyto parametry přebývacích stanic, včetně dat změřičů tepla a tím také si vyhodnocovat potřebu tepla v domě a případně si taky vyhodnotit to, zda požádají o změnu těch parametrů, co se týče ekvitermních křivek na topení například, nebo útlumu topení a tak dále. Které další faktory ovlivňují koncovou cenu? Koncovou cenu tepla ovlivňuje řada faktorů. V zásadě je to tak, že cena tepla se odvíjí od cenových pravidel daných zákonem a daných předpisy energetického regulačního úřadu, kdy do ceny tepla je možné promítnout pouze ekonomicky oprávněné náklady. V našem případě v Otrokovicích to je nákup tepla od teplárny Otrokovice a dále to je samozřejmě, jsou to náklady spojené s provozem, údržbou, opravami, investicemi, zařízení, které jsou v našem majetku, to znamená více než 15 km horkovodní sítě, 200 předávacích stanic cirka a komunikační síť prostřednictvím, které jsou data předávacích stanic přenášeny na dispečink, aby byly vyhodnocovány parametry a včas předcházeno možným poruchovým stavům. Lze už teď do budoucna předvídat nějaký vývoj cen? Cenový vývoj, já bych řekl, že aspoň co se podíváme teda do let předchozích, tak ta cena tepla zůstávala v Otrokovicích v minulých třech letech neměná. Letos dochází k mírnému snížení dokonce, takže já bych řekl, že i ten výhled by na ty nejbližší roky mohl být optimistický, co se týče cenotvorby. Samozřejmě uvidíme, jak se bude dále vyvíjet politika i, bych řekl, státu a pravidla regulace v této oblasti, které nemůžeme ovlivnit. 17 parkovacích míst přibude v nejbližší době v ulici Nádražní. Rozšíření počtu schválili otrokovičtí radní. Dojde tak k dalšímu zkvalitnění komfortu pro cestující, kteří využívají hromadnou dopravu a k nádraží jezdí autem. Parkovací místa budou zřízena hned, jakmile pominou mrazy a bude možnost nástřiku barvy na vozovku. Snažili jsme se hledat nejrychlejší a nejlevnější řešení, jak rozšířit odstavné a parkovací plochy bez nutných stavebních úprav. Na ulici Nádražní budou zřízena nová parkovací místa v jednosměrném úseku pomocí parkovacího pruhu, který bude vyznačen po obou stranách ulice. Parkovací pruh určený pro podélné stání vozidel v jedné řadě přinese řidičům dovolené zastavení a stání, kdy ovšem při stání nesmí vozidlo svým obrysem nebo nákladem přesahovat plochu parkovacího pruhu. Kde jsou umístěny sběrné dvory, autobusové zastávky, kamerové body, aktuální volební okrsky i s volebními místnostmi, grafická část zimní údržby chodníků a komunikací a jaké objekty či chodníky jsou ve městě bezbariérové. Tyto a další informace lze nyní dohledat na oficiálních webových stránkách města Otrokovice. Došlo k vylepšení mapových služeb na portálu www.otrokovice.cz. Je to pro lepší informovanost našich občanů, ale i návštěvníků. Došlo tam třeba přidání technické a informační mapy města. Jo, loni tam vlastně přibyla i bezbariérová mapa. Protože těch projektů i těch dat vlastně bylo strašně moc, tak došlo k rozložení na jednotlivé mapové projekty.
jako jsou mapa bezběrových přístupů ve městě, ručně malovaná mapa města, turistická mapa města a další. Lze tam najít další informace, jako jsou, kde máme sběrné dvory, autobusové zastávky, kamerové body, takže je to zase posun vlastně v té informovanosti vůči našim občanům. Je to, vnímám to pozitivně a opravdu jedná se rozvoj i v té oblasti IT a obecně té informovanosti. Město Otrokovice sbírá v posledních letech nejrůznější ocenění za své webové stránky. Například v loňském roce se městské webovky umístily v soutěži Zlatý erb, na třetím místě v rámci celé České republiky a dokonce na prvním místě v kategorii povinně zveřejňovaných informací. Letos samozřejmě ambice jsou, otázka je, jak to vyhodnotí vlastně hodnotící komise. I když třeba se neumístíme, neznamená to, že nepokračujeme v rozvoji, ale prostě ten posun třeba nebyl zas tak markantní, čili nelze tam, když se to hodnotí, samozřejmě hodnotí se různé kritéria, takže ten posun třeba tím pádem nebyl tak markantní. Ale já věřím, že se může stát, že přece jenom nějakou cení můžou přijít. Na sklonku loňského roku se sešli hráči a příznivci Kopané na tradičním charitativním fotbálku. Sportovní areál Baťov ožil díky tomu směsí sváteční a sportovní atmosféry. Fotbalisté i diváci si více než obvykle užívali různé legrácky, přitom ale mezi sebou vybrali téměř 19 000 korun na podporu dětí s leukémií. Jedná se o každoroční vánoční setkání bývalých hráčů Otrokovic, pozvaných hostů, kamarádů, no a hrajeme proti současnému SK, SK Baťov. Já si myslím, že tahle akce má svoji tradici v tomhle čase a já jsem rád, že všichni pozvaní hráči pozvání přijali, že se dneska zúčastnili, že přispějou k dobré atmosféře a jsem rád, že jí přišlo jako každoročně spousta lidí do ochozu.